A třetím diskutujícím je pan Roman Joch, ředitel občanské... Jsou Češi pro nebo proti Evropské unii a proč? O tom se hovořilo na besedě v Zámeckém pivovaru v Litomyšli 8. listopadu. Pořadatelem bylo Litomyšlské fórum, což je platforma, kterou tvoří spolek Generace 89, Zámecké návrší a Nový kostel v Litomyšli. Prvním impulzem bylo pořadatelství konference pro Fórum 2000 a první samostatnou akcí byla beseda na téma digitální demence. V loňském roce dostalo setkání název Prezidentství, hra o trůn nebo politika. Letos se tedy pozornost zaměřila na členství v Evropské unii. Diskuse se zúčastnila Dagmar Pecková, Kateřina Šafaříková a Roman Joch. Moderoval Štefan Hříb. Z vášho hlediska ten hlavní problém případného vystoupení z Evropské unie je hrozba Ruskom? Ano. A to je jediný problém? No jestli máte na mysli uprchlíky nebo podobné věci? Nebo... Pre vás, že ten hlavná věc, pro kterou jste za to, aby Česko bylo v Evropské unii, je hrozba Ruska? Jedna z těch. A ještě čo? Já si myslím, že prostě my patříme západní kultuře. My jsme vlastně byli dlouhá staletí, jsme byli součástí Rakouska-Uherska. Vlastně, když si vezmeme historii mezi dvěma světovými válkami, já to beru teda z hlediska kulturního, tak když si uvědomím, jaká kultura tady vlastně mezi těma dvěma 18 až 39, mezi těma dvěma světovými válkami prostě fungovala, to židovství, to Německo v nás, Němci v nás, tak si myslím, že tam prostě k tomuhle tomu táboru patříme kulturně a že by byla strašná škoda se toho opět zříkat. Kateřina, hlavní důvod pro těba, zotrvaně to je až tak škáda dopovedané, hlavní důvod pre členstvo Česka v Evropské unii? Evropská unie je pořád prostor přes nějaký jako momentální omily, což s váma souhlasím, že uprchlický kvóty byl omyl, tak je to pořád území s jako nejhustším zalidněním vlastně šťastných, bohatých, v míru žijících lidí, kteří si můžou dovolit trávit svůj čas třeba tím, že zlepšou životní prostředí nebo dokonce, že máme chodníky, jo, v městech a podobně. Říkám to jako záměrně banálně, ale my jsme opravdu jako mimořádně blahobytná jednotka ve světě a já vůbec nerozumím tomu, proč bychom k této silný a mimořádně jaksi blahobytný a úspěšný jednotce neměli patřit. Jako nevidím jediný důvod. Či ty hovoríš, že ten hlavní důvod je ekonomický? On je i strategický samozřejmě, protože vždycky, když v dějinách dochází k nějakému lámání chleba, tak to funguje tak, že se dostředivě menší státy přimknou k nějaký mocnosti logicky, protože jako velkému státu, protože u něj hledají stabilitu, závětří a tak dále. A v našem případě jsou ty dvě dostředivé síly dvě. Německo a Rusko. A já chci, kdyby náhodou došlo na lámání chleba, aby ta dostředivá síla moje pro nás bylo Německo. Můj názor je, že pro nás je jednoznačně výhodné být členy Evropské unie, zůstat členy Evropské unie. Doufám, že o tom nebude žádné referendum. Volby ukázaly, že ty strany, které mají v programu vystoupení z Evropské unie, dostaly jasnou menšinu hlasů, takže to není jako 50-50. Takže myslím si, že je zbytečné takové referendum. Ale i kdyby bylo, stále doufám, že většina, byť ne nějak velká většina, možná dost těsná většina, by hlasovala za zůstání, za setrvání v EU. Ale teď evidentně pro mnohé lidi je to otázka. Je to otázka, teď co k tomu říct, zapadají mě tři věci. Za prvé, je to legitimní otázka. Ve svobodné společnosti by žádná otázka neměla být zakázaná. O ní diskutovat, byť některé názory jsou pošetilé. Za druhé, ten rozdíl souhlasím s Kateřinou. Český, průměrný český občan se cítí bezpečně, nevnímá problém Ruska tak jako po Baltii. Za třetí, my jsme měli velice silného, výrazného politika státníka, který otevřeně, teď už otevřeně, tehdy zastřeně, říkal, že je dobré z Evropské unie vystoupit, a to je Václav Klaus samozřejmě. Všimněme si, ani Viktor Orbán, ani Jaroslav Kaczyński nikdy nenaznačili, že by pro jejich země bylo dobré vystoupit z Evropské unie. Klaus samozřejmě tohleto otevřeně hlásá a to má vliv na smýšlení mnohých lidí. No a konečně ta poslední věc, a tady možná budu nesouhlasit s kolegy, já si myslím, že tato současná Evropská komise udělala hrubou politickou chybu
A v této zemi určitě, ale řekl bych, že částečně i v Polsku a v Maďarsku, nevím, jak je to na Slovensku, posílila euroskeptický hlas. A to tou představou povinných kvót pro migranty uprchlíky. V Británii ten hlavní Brexit nebyl proti migrantům v roce 2015, to znamená z Blízkého východu ze severní Afriky. Ale ten hlavní důvod pro ty, kteří hlasovali pro Brexit, byl dvojí. Za prvé, nerozuměli složitosti rozhodování v Evropské unii a preferovali ten jednoduchý systém, že britský westminsterský parlament je suverén a pak je to všechno jasné. To znamená takový pocit, že bruselské rozhodnutí, rozhodování je byzantinské, složité, neprůhledné. A druhý, a tady už hráli svou roli imigranti do Británie, ale nebyli to muslimové, to znamená Pakistánci, na které jsou zvyklí už několik desetiletí, ale byli jsme to tak řečeno my, ani ne tak my, ale hlavně Poláci a Rumuni. A hlavně v těch malých městečkách Anglie, ti nám přicházejí brát práci, jsou příliš hluční než my, prostě takové, příliš moc jsme se otevřeli lidem, kteří jsou trošku odlišní od nás. Argument nebyl rasový, protože, jak říkám, Pakistánci byli považováni za součást britské identity, konec konců byli to britští spoluobčané v koloniální minulosti. Když se podíváme na nás, na střední Evropu, Česko, ale myslím si, že do značné míry i Polsko, Maďarsko, možná i Slovensko, tak je to přesvědčení, že západní Evropa, obecně západní Evropa, to znamená ne Evropská unie, udělala v historii od 60. let jednu chybu a ta chyba je jednoznačně v tomto pojetí islámská imigrace. Imigranti z východní Asie, Vietnamci, nežijí ve stavu politické nenávisti vůči naší liberální společnosti. Imigranti z Karibiku, jakékoliv barvy pleti, rovněž ne. Imigranti ze subsaharské černé Afriky, rovněž ne. Ale v rámci islámské komunity je malá menšina, 5-15%, tolik extremistů máme i my v této zemi, která nenávidí politický liberální konsenzus a je ochotná se dopouštět teroristických útoků. A středoevropané si myslí, že nám teď hrozí to samé, pokud integraci islámské komunity nezvládly tak sofistikované bývalé koloniální mocnosti jako Británie, Francie, tak my nemáme vůbec šanci. A když se na to podíváme, v tom posledním volebním období naše české bylo od roku 13, ale od začátku roku 15, to znamená, jsou to poslední 3 roky, se po dlouhé přestávce, kdy v Evropě nebyl výrazný teroristický útok, byly takové ty menší incidenty, ale rokem 15 začínají masové útoky, teda útoky, které si vyžadují desítky mrtvých. Takže leden 15, Charlie Hebdo, listopad 15, Bataclan, rok 16, 14. červenec, Nice, promenáda, nákladák, vánoční trhy Berlín, taky rok 16, rok 17 bychom mohli zmínit, Manchester, divadlo, koncert, navštěvovaný dětmi prakticky, vyhozen do vzduchu 40 mrtvých. Kateřina, byla to chyba přijat ty prvé 100 tisíce utečenců nejen v Grécku, ale pustit jich dělej? Já vůbec nevím, jak by se to řešilo jinak. Jestli se dobře pamatujeme, tak to slavné rozhodnutí dnes teda hodně napadaným Angely Merkelové, ať tedy ti uprchlíci jdou dál, přišlo ve chvíli, kdy jsme si všichni mohli dívat v televizích, na svých monitorech, o tom na prostě řeku lidí, která proudila rakouskými dálnicemi, těma rakouskýma dálnicema, kterýma všichni jako jezdíme nahory, nebo jako většina lidí. A hrozila tam naprosto jasná lidská katastrofa, humanitární nehody a tak dále. Tu Merkel požádal, že jo. Orbán ji potom poprosil, ať si je tam veme. Ona řekla, my to zvládneme, co taky mohla jinýho jako státnice říct. Oni z toho dneska všichni vinějí, že to udělala, ale tenkrát nic jinýho, prostě nešlo nic jinýho udělat. Já s tím souhlasím, já jsem chtěla říct, že co vlastně jinýho ta Merkelová mohla dělat, že se to hrozně kritizuje. Z mýho pohledu se staly dvě chyby, nebo z mýho pohledu, to je prostě, to je zjevný, že ta chyba za A byla to, co zmínil Roman Joch, a sice výrazný omezení, ne teda jenom Evropské unie, ale právě ze strany OSN, těch potravinových dávek a peněz Libanonu a tak dále, Jordánsku do uprchlických táborů. A potom ta debata o kvotách, no, to prostě způsobilo ohromný šrám na pomezí východ, západ, bylo to rozhodnutí v tom smyslu v zásadě utilitární Junckera, který to slíbil Rencimu a tak dále a vlastně to prosadil.
na sílu těch jednotlivých ministrů vnitra. Samozřejmě, že ve finále ano, se k tomu přidal Thomas de Maizière, ačkoliv dlouhou dobu byl proti. Německý ministr vnitra v té době, přidali se ostatní, protože chtěli být solidární s Merkelovou, takže jakoby ta kadence věcí má nějakou logiku, ale jakoby politický rozhodnutí, strategický a vlastně i psychologický, to bylo velmi špatný a bylo to jenom kvůli tomu, že Juncker se rozhodl, že v té chvíli považoval za maximálně správný právě Řecku a Itálii pomoc tím, co, jak oni si řekli, že si tu pomoc představují, protože by to sami nezvládli. Já teda se omlouvám, jestli budu říkat teď nějaký kraviny. Kolik jsme se měli přijmout uprchlíků? 120 nebo kolik jich bylo? 120. No, na začátku kolik bylo nás? Asi 1600 a je tady 12, respektive 13, při jednomu páru se tady narodilo. Dobře, ale měli jsme teď podle těch úplně posledních zpráv, které, jestli si to dobře pamatuju, jsme měli přijmout 120 lidí. Polovina k nám ani nechtěla. Prostě ve finále z toho máme ostudu, v Evropské unii, že jsme nikoho nevzali, ještě budeme platit pokutu, teda jestli jsem to dobře pochopila. Já si myslím teda, že to je takhle ještě, když to řeknu hodně zjednodušeně, tak s nastavenou dlaní nás vidí v podstatě furt, ale když se to sem hrnulo a prostě Orbán tlačil na Merkel, všichni tlačili na Merkel, všichni chtěli pomoct, všichni měli dovolenou, celý to, protože já to vím, před volbama se o tom hodně mluvilo a hodně se o tom vysvětlovalo. Hodně filmů se o tom prostě natočilo, dokumentárních. A já jsem se snažila v tom před těma volbama si udělat jasno. A je fakt, že jí v tom všichni nechali se vykoupat. A teď jí celá Evropa nadává. Já si prostě myslím, že to je vynikající politička a že si tohle to prostě nezaslouží, aby my jsme tady nadávali na Merkel a nesaháme jí, promiňte, ale ani pokotníky teda. Samozřejmě, že i v tom Německu jsou si vědomí toho, že to může být nebezpečný, taky tam je to policejní sledování, tam se vlastně doteďka poved v úvozovkách jenom jeden. Já vím, že to bylo strašný s tím nákladňákem do těch vánočních trhů najet a udělal to člověk, který čekal na vyhoštění, který ho prostě jako uprchlíka nepřijali, tak prostě sebral nákladňák a najel do lidí. Což udělala Olga Hepnárová taky, že jo, před lety. Ale teďka zrovna zase odchytli někoho, kdo doma stavil bombu. Jako vyžaduje to samozřejmě daleko větší napětí v té společnosti, aby se někde něco nestalo, ale já si myslím, že ty lidi se tam cítí v bezpečí. Teď já bydlím ve vesnici, která má 1000 obyvatel, za 3 kilometry dál je další vesnice, která má, dejme tomu, já nevím, asi, nebo takový malý městečko, 17 000 obyvatel a vlastně na tom okraji směrem k nám bydlí 500 uprchlíků. Rodiny s dětma, i mladí muži, jak se říkalo, že sem teda jdou dělat tu válku. A já si nejsem vědomá něčeho, že by se tam dělalo něco špatně. Prostě ty děti chodí tam do školy, jsou tam integrovaný, já nevím, no, prostě se ty lidi snaží, protože víme, že prostě těm lidem se asi zřejmě nevedlo dobře, když k nám přišli. Já to nedovedu jinak vysvětlit, já si prostě myslím, že tady se hodně operuje právě s tím strachem z toho islámu a z toho, že ne všichni jsou teroristi, ne všichni prostě chtějí dělat jenom to špatno, prostě chtějí pomoct ty lidi. Já možná, že to zní ode mě naivně, ale já si prostě neumím pomoct. No, já jsem před asi 2 rokmi robil rozhovor s kardinálem Schönbornem, to je taky významný kardinál, jeden z nejbližších lidí pápeže Františka. On je teda kardinál vo Viedni a je zaujímavé, že on pochádza v skutočnosti z Česka a bol teda, keď boli vyhnaní Němci z Česka, tak on bol jeden z tých, ktorý našiel útočisko teda v Rakúsku. A som sa s ním rozprával o takom zaujímavom jave, že my tu v tejto našej strednej a východnej Európe začíname hovoriť, ako keby my sme boli tí pôvodní Európania v tom zmysle hodnôt, v tomto zmysle civilizačných hodnot, kresťanských hodnot a tak. A tam ten západ je už len ten konzumný. A keď som o tom hovoril s týmto Schönbornom, tak on hovoril, ale všimnite si, že fakty. Že keď treba pomôcť, tak ja, Schönborn,
idem na železničnú stanicu do Viedne a vidím tam tisíce ľudí, ktorí pomáhajú tým utečencom. A ja, Schönbrunn, sa pozerám na moje rodné Česko a pozerám, že tam nemajú nikoho a ani nechcú nikomu pomôcť. Tak kto je menej kresťanský? Kto je viac konzumný? My, Západ, alebo vy, Východ? Tak kto, Kateřina? Tak jak jsi položil tu otázku i s tím příkladem, jak je nemožný neodpovědět jinak, než že víc konzumní jsme my a méně konzumní Západ. Něčem jo, ale myslím, že to je jakoby vývojová fáze. Tedy my jsme, zase ve zkratce, my jsme tady 40 let žili s tím, že jsme si nemohli všechny ty cingrlátka, ty mídla fa, prostě, ty bezvadný fára, ty bezvadný dovolený, že jsme si nemohli dovolit. A zatím to Západ ano. A my to prostě doháníme. My furt ještě jsme opojení tou možností toho konzumu, ale bohatném. A je pravděpodobný, že až se dostaneme na nějakou úroveň, a teď já nevím, jestli to bude úroveň 85% HDP průměrného Západoevropana a tak dále, nebo 95%, ale až se dostaneme na nějakou úroveň a trošku se nabažíme, tak si myslím, že se vrátíme trošku jakoby sejdeme z tohletoho patra a budeme se zajímat o věci, o kterých jsem vlastně já mluvila na začátku, o věci, které trošku přesahují to naše každodenní stýkání a potýkání, čemu bychom dali nějaký dlouhodobější obsah. A Západ má tenhle ten konzum za sebou nejenom, nebo částečně, jako já nechci, aby to bylo nějak fatalisticky, ale Západ se tím za A mohl nabažit už v té době, za A a za B, některé země se naopak začínají mít hůře, jako relativně vzhledem ke svým minulým dějinám. Německo donedávna vlastně se mělo relativně hůře než v době německého ekonomického zázraku po druhé světové válce. A tudíž si mohou dovolit, nebo hledají tu útěchu, nebo hledají ten vyšší smysl toho života ve věcech, které právě nejsou ten konzum. A je to ta pomoc křesťanská. Roman, předpokládám, že ty budeš mít jinou odpověď. Je teda Západ konzumnější, alebo naopak citlivější jako my? Já bych řekl, že to je stejné. Teda míra konzumu. O citlivosti to je jiná otázka. A co se týká konzumní společnosti, pokud bych měl mluvit přímo o české, tak si myslím, že žádný kvalitativní rozdíl, dejme tomu rakouské, tady není. Ale mě trošku vadí, že ty tu otázku, kdo je křesťanštější, spojil s politickou otázkou počtu migrantů a jakých. Prostě jsou západní země, kde mají velice liberální otevřenou migrační politiku a jsou naprosto standardní, demokratické, velice liberální, svobodomilovné země, které mají velice striktně restriktivní politiku, například Austrálie. Já jsem prostě pro zbalte kufry a jeďte na výlet, jeďte nejenom na 14 dní na dovolenou, ale sedněte si do toho letadla a jeďte někam na ten střední východ, jeďte se tam podívat, jeďte do Francie, do Německa, do Ameriky, prostě sjezděte ten svět a udělejte si názor. Já si myslím, že my tady furt jsme ty svý prostě tady ty zaprděný zemíčce a furt si tady hrabem pod sebe a furt máme strach, že o to přijdem. Teď je to hrozný. Můžu na to navázat, protože vy jste použila termín zaprděný, tak já záměrně na to navážu. A sice před 2 lety jsme měli v Respektu, možná to někteří zaznamenali, rozhovor s Agněškou Holan, která mluvila o tom, srovnávala Čechy teda toho roku 2015 a Čechy, který znala, když tady studovala na FAMU, později za Havla a tak dále. A ona vlastně, ona řekla jako podle mě velmi jako kontaktní a pravdivou věc, která odpovídá možná na některé otázky, proto to zmiňuji, který tady řešíme, a sice říkala, že za dobu Havla, ale nechtěla to úplně definovat jenom tím jeho prezidentstvím, ale za dobu, kdy vlastně on a jako jeho blízcí a ti tedy nositelé revoluce nějakého polistopadového étosu tady ještě byli, tak měla z těch Čechů pocit, že ačkoliv všichni máme nějaký 13. komnaty, máme svoje špatné stránky, občas jako krkáme třeba na veřejnosti a tak dále, takže víme, že se to nemá a že se snažíme v tom veřejném prostoru a při každodenní komunikaci ty špatné stránky spíš potlačit a dávat jako najevo, že teda jsme schopní i nějaké ty oběti, ano. Když hodnotila Čechy roku 2015,
zjevně prostě narážela na Zemana, na nějakou celkovou proměnu, na úspěch té vulgarity. Teď nemyslím jenom verbální, ale i v rámci chování a postupů v české politice a společnosti. Po tom roce 13 vlastně, jak vznikla ta vláda, která teď končí, a ku podivu nebyl to Babiš, byli to určitě lidé v rámci sociální demokracie, kteří říkali, že havlovské pojetí lidských práv je překonané a jednostranné. Ještě horší věc, já jsem si všiml teda zo Slovenska, to jsem se až já hanbil, byl ten ospravedlňující list čínským komunistom. Ano. Což jsem si hovoril, že to není možné. Že to není možné, že toto hrdí Česi urobili. A teda otázka je, že to bylo kvůli tomu Dalaj Lamovi, že čo se to stalo? Já si nemyslím, že to je věc, která nějak prorostla do české společnosti. Odtud vlastně pozitivně čerpám nějakou, mimo jiné, odtud čerpám nějakou naději, protože když tady byl v Praze Sitting King na návštěvě a celá Praha se zahalila rudými vlajkami, dokonce komerční prostory najednou vystřídali prostě prapory český vlajky a čínský vlajky vedle sebe, tak v Praze bylo docela dost demonstrací. Proti tomu docela dost institucí se bránila tomu poměrně bezprecedentnímu zásahu tehdy policie, která napochodovala třeba na akademickou půdu, nebo která strhávala malinký tibetský vlaječky z soukromých domů z oken. A ta společnost se nějakým způsobem bránila. Takže já si nemyslím, že to prohlášení čínské prorostlo nějak jako metastázovalo do české společnosti. Ano, stalo se něco v české politice, ale vlastně nedošlo k žádnému radikálnímu obratu. Stalo se vlastně jenom to, že nějaká preference nějakých skupin u Zemana se setkala s preferencí nějakých biznisových a jiných zájmů u české vlády. Za ČSSD není žádný velký jako ideologický korpus, pokud jde o zahraniční politiku v tomhletom. Ona se chová opravdu kupecky. Ona si vypočítala, nebo navíc se spočítala špatně, jak se ukazuje, protože ty čínské investice nepřicházejí. Nicméně si řekla, Čína rovná se hodně peněz, rovná se hodně pracovních míst, rovná se hodně procent ve volbách, takže my chceme Čínu. Proto odmítáme Dalaj Lámu. Miloš Zeman, protože se choval tak, jak se choval, neuspěl na západě. Vlastně západ mu velmi jasně dal najevo, že s jeho hodnotami a relativizováním všeho možného tam není nikdo, kdo by mohl sedět u toho velkého stolu a být nějakým respektovaným vůdcem. A on se zcela záměrně, to byl pragmatický tah, otočil k tomu východu, kde on vlastně sbírá tu mezinárodní legitimitu nebo tu svoji mezinárodní auru. A je to opět prostě kalkul mocenský. Není to nic, co by mělo nějakou českou politikou víc prorůstat. Poslední větu k tomu, já bych si možná teď mohla vsadit, ne úplně celý plat, to ne, ale čas bych si vsadila na to, že ta čínská politika se s Babišem změní. K lepšímu? K lepšímu. Ale ne kvůli tomu, že by Babiš byl prostě obdivovatel Dalaj Lámy, ale kvůli tomu, že se chová stejně vlastně kupecky, pragmaticky a on nevěří Číně. On prostě, jemu byla ukradená továrna komplet v Číně, udělal s ní jako několik špatných zkušeností, nerozumí té kultuře a tak dále. Mimochodem, to teda vám teda možná něco prozrazuju, ale za týden o tom budu psát do Respektu a zrovna dneska jsem psala budoucímu premiérovi SMS-ku, protože jinak nekomunikuje, jestli hodlá změnit tu čínskou politiku. On odpověděl, že ano. Václav Hujet, evangelický farář v Litomyšli. Já nemám otázku, ale spoustu takových názorů, který bych chtěl povědět, tak nevím. Až toho bude moc, tak mě vemte slovo. Toho je už moc teraz, ale čiže krátko. Když vidím tu otázku, tak si říkám, jestli to není spíš otázka, co my Češi jsme vlastně zač. Jo? Já ty poslední dva roky si to říkám, co jsme zač. Část života jsem prožil za bolševiku, tak jsem si říkal už tehdy, co jsme vlastně zač. Pak přišla nějaká doba po té sametové revoluci, kde se mi zdálo, jako by jsme začali být lepší. A teď mi to připadá, že jsme ještě horší než za bolševiku. A co mě teda hodně mrzí, že v té politické reprezentaci není nikdo, kdo by nás k něčemu hodnotnému, hlubokému vedl. Hrozně se stydím za to, jak se všichni politici vozili po paní Angele. Dokonce i tady v Litomyšli s některýma lidma jsem se na tom neschod. Z našich politiků nikdo nesahá ani pokotníky. Jo? Já nevím, co by my jsme dělali na jejím místě. Vůbec si to nedou představit. A ty
Pan Jovdy říká, že je samozřejmě dobrý nebo možný pomáhat i jinde, ale my jsme to stejně nedělali. To vůbec Češi na to nemyslí, že by... Že by... A já teda Němců si velmi vážím. Oni prošli něčím hlubokým, prošli prostě pokání. To Češi nevím, jestli vědí, co to je, protože my máme veliký problém... Prosím? A ne, dokončíte. Máme velký problém s vyhnáním Němců. 3 miliony svých občanů jsme vyhnali. Dodnes, možná jsme na to hrdí, ve škole se neučí, že je to naše vina, kterou bychom taky měli nějak odčinit. Jo. A myslím si, že za některé věci budeme potrestaní, že se nám to vrátí. Ta neochota k milosrdenství, která se ukázala před 2 lety, byla prostě obrovská. Za to stydím. A říkal jsem si, co vlastně... Co se to stalo? Děkujeme. Ano, děkujeme, čiže to bereme jako poznámku. A je nějaká otázka? Ano, ty dvě vzadu a potom už bude poslední otázka. Ano. Já bych se chtěl zeptat na takovou otázku, co je, jaký je váš názor na současný takový nebezpečí, co se týká genderové ideologie, protože o tom tady nepadlo vůbec ani slovo. Jestli je to myšleno tak, že jestli snahy za zrovnoprávnění platů žen na stejných pozicích ve firmách, anebo zajištění vyšší účasti, ideálně paritní počtu žen v politice nebo ve firmách, jestli tohle to považujete za jakoby tu ideologii, tak já si myslím, že to je dobře. Ne, že vy to za to považujete, ale já si myslím, že ta snaha za zrovnoprávnění žen ve společnosti, ať už platově nebo v politice, je dobře. Můžeme se bavit o tom, jak by třeba vypadala česká politika nebo prezidentská volba, kdyby nevypadala tak, jak vypadá teď. To znamená, že se o to uchází jako 9 super egg, jenom mužských a tak dále. Rizikem této politiky je prostě, že často plodí oběti. Genderový typ feminismu já považuji za mylný ve svém filozofickém jádru. Mylný, protože se domnívá, že v podstatě mezi muži a ženami nejsou objektivní přirozené rozdíly a proto jakákoliv nerovnost, jakékoliv pozici je nutně projevem nespravedlnosti nebo dokonce útisku. Myslím, že to je mylný názor, že mezi muži a ženami jsou objektivní rozdíly, což neznamená, že muži a ženy by si nebyli rovni v hodnotě a v důstojnosti, v tom jsou si, ale neznamená, že jsou identiční. A proto mi přijde naprosto přirozené, že na různých postech, jako například popelář, nebude nikdy rovnost mužů a žen, že není způsobeno útiskem, že většina studentek, vysokoškolaček na humanitních oborech jsou ženy, dívky, a naopak na technických jsou muži. Není to způsobené nějakými patriarchálními strukturami, ale svobodnými volbami a preferencemi mladých lidí. A můžeme se podívat na naše prezidentské volby nynější. Máme 9 kandidátů přesně jako před 5 lety. Tehdy to bylo 6 mužů, 3 ženy. Není ani jedna žena, já osobně toho lituji taky. Ale ta otázka je, jak se to mohlo stát. A ta odpověď je, žádná žena se nerozhodla kandidovat. Vy jste tady hovořili o Evropské unii, jaká je teď. A mě zajímají trendy, jak podle mě třeba Uelebek, nebo já nevím, třeba i Chestertonovi, vize ze 30. let, jak bude Evropa vypadat takhle, jak se bude vyvíjet. 200 mateřských školek ve Vídni, kde se učí Korán. Můj rozhovor před 11 lety s tureckým poslancem, pozorovatelem u Evropského parlamentu. Ptal jsem se ho, vy jste hrdý národ, jak to s váma bude v Německu? Jsou vás tam 3 miliony. On říkal, z nás rozhodně Němci nebudou. Mladí se už neučí německy. Ten Korán se v Německu učí také, ale tam jsou prostě náboženství povinný předmět, kam moje děti taky chodili. A prostě už od školky tam se učili Korán, křesťanství, buddhismus, hinduismus. Tam se prostě v tom náboženství učilo úplně všechno. A proto ty děti, generace mý dcery 16 až 20, proto mají svoje názory na to, jak to se to prostě celý vyvíjí. A nemusí se prostě patlat ve stejných otázkách, jako se tu dneska večer, jako že genderová politika a tak dále, prostě jsou ty lidi tolerantní. Promiňte, že jsem vám skočila do řeči, ale já jsem to prostě musela říct. Prostě chce to vědět, znát, učit se to od začátku, myslet jinak. A já si myslím, že ta Evropa šanci má prostě.
Já jsem jenom navazovala na tu otázku, proto jsem zmínila záměrně ten příklad s těmi školkami. Takže ty přistěhovalecké vlny mají jako různé vlny a vrcholy, takže si nemyslím, že můžeme říct, že ode dneška za 50 let tady bude prostě chalífát. Tečka. Co já si myslím, že jak se ta Evropa bude vyvíjet, zejména politicky, to můžeme už teď říct, že to je v nějakém horizontu 10-15 let, protože se ukázalo xkrát v nedávné historii, že si myslíme, že to bude nějak vyvíjet a najednou prostě došlo k několika klíčovým událostem na těch jako tektonických geopolitických deskách a všechno bylo jinak. A to, jak si myslím, že se ta Evropa bude vyvíjet, je to, že se přeskupí na půdorysu, mluví se pravděpodobně o Elizejské smlouvě nové, což je smlouva mezi Německem a Francií o spolupráci, ke který se nově pravděpodobně přimkne většina současných členů Evropské unie. V každém případě to jádro budou státy eurozóny, které teda budou kolem té nové Elizejské nebo německo-francouzské smlouvy. Tohleto společenství bude integrovanější. To si můžeme vykládat tak, že budou jednotlivé pravomoci států omezeny nebo se získá nějaká nová suverenita. Budeme mít pravděpodobně nové instituce typu jednoho ministra financí a tak dále, ale tím nechci unavovat těma technikáliema. Co je, myslím, důležité, je, že ta společnost bude vnitřně semknutější, nebo tato společenství, a bude ochranářtější, i třeba co se týče ve věci těch tedy náboženských pravidel. Já si myslím, že ta pravidla na to přistěhovalectví a tak dále budou tvrdší a bude daleko těžší tu krustu prolomit a dostat se dovnitř. Češi jsou pragmatičtí. Od Čechů bych nečekal leadership. Možná v té unikátní situaci, když tady byl Václav Havel, ano. Ale Češi nebudou asi dělat velké problémy, nepřijdou s nějakou inspirativní myšlenkou, a když budou mít dojem, že je to výhodné, tak se k tomu přidají. Jsme se dneska bavili o tom Topolánkovi, jo? Jak byl sesazen uprostřed vlastně uprostřed předsednictví Evropské unie ze svého křesla ministerského předsedy českého, tak vlastně, tak jak jsem to pozorovala venku ve Francii, v Německu, v Anglii, nás ty lidi strašně brali. Díky tyhle ty osobnosti, prostě nejenom Topolánka, ale vůbec, jak jsme to brali, tu Unii, jak jsme byli pro, jak tady byl ten prostě ten Havel a jak se to všecko tak nějak pozitivně vyvíjelo. A najednou uprostřed toho našeho předsednictví se nám zhroutí vláda díky prostě nějakému šílenému paroubkovi. To nikdo nechápal. Nikdo to nechápal. A přesně takhle my se chováme. To je jenom to, co jsem k tomu chtěla říct. A teraz to ospravedlnění. Ospravedlňujem se vám v mene Slovenska za Andreja Babiša. A teraz to poděkování. Ďakujem Romanovi Jochovi, Kateřině Šafaříkovej a Dagmar Beckovej za inspirativní rozhovor. Ďakujem pekne, dobrý večer. Ďakujeme.